Jedno vám teda povím, bejt idiot není žádnej med. Věta, kterou začíná románový příběh o legendárním Forrestu Gumpovi, hovoří za vše. Román je výpovědí muže, který sice jako malý kluk chodil do pomocné školy, ale jeho další život pokračoval neuvěřitelnými peripetiemi. Lidi se vám akorát smějou a nemají s váma trpělivost a chovají se hnusně. Ono se toho namluví, jak by na nás postižený měli být hodný, jenomže povídali, že mu hráli. Ale nestěžuju si, poněvadž si myslím, že jsem si užil docela zajímavý život. Román Forrest Gump nyní na CD. V roli Forresta Gumpa exceluje Jan Hartl. Idiot jsem od narození. IQ mi zjistili pod 70, takže na to mám i papíry. Seznamte se s románem, který byl předlohou nejslavnějšímu filmu všech dob. Teda já by jsem typoval, že jsem spíš imbecil nebo možná dokonce debil, i když osobně se nejraději považuji spíš za slabomyslnýho, protože jak se řekne idiot, lidi si většinou představí nějakýho mongoloida. To jsou takový ty, co mají oči až u sebe a vypadají jak Číňani, takže furt slinějí a šahají si na příro. Poslechněte si jednu z nejoblíbenějších knih vůbec. Audioknihu Forrest Gump za mediální podpory skupiny Mafra vydává Christian.